V současné době pracuji na díle Vaječný trh od Luďka Marolda, který vznikl na konci 19. století. Při průzkumu jsem zjistila, že razantně změní barevnost, že vlastně z těch povrchových nečistot bude zářivě modrofialový obraz. Ta atmosféra se změní, si myslím, že tohle je u toho díla docela zásadní, že je tady zaznamenaný Vaječný trh v Praze, přímo v Rytířské ulici. A vypadá, že atmosféra byla jako po dešti nebo mlžné ráno a vlastně obraz v současné době má podobu spíš večera, ale potom snímání, co se získá jako tu barevnost. Myslím, že pro konzistoriky to bude mít docela zásadní význam, že takhle dlouhou dobu nikdo neviděl.